Dobré ráno, vstávali jsme v 6 dneska a já jsem se vzbudila s tímhle krásným hlasem. Míša taky kašle, takže krása. Dávám si kafčo, vystartovali jsme rodomet a muž hoří svíčka, viď, Mimi? Viď? Míša. Míša seš, ano. Tak dodívám se a jdem na úklid. Naše poslední závislost, že? Pink. A takové krásné probuzení nás čekalo. Venku je sníh. Asi půjdeme koupit plínky. To je na neděli málo. Máš rohlíček? Byli jsme v Hrušce, viď? Ňam. A jedeme přes náměstí do Rosmana pro plínky. Všechno je tu nachystané na zítřejší zahájení trhu. Ve čtvrtek dovezli domečky, v pátek donesli ještě poslední domečky a zvonek na přání a náš stromeček. Kam jdeme? Domů. Domů jdeme. Mouka si vypije čaj a půjdeme se vrátit ještě do Hrušky pro papání? Jo? Jdeme se napapat a pak půjdeme hají? Jo? Půjdeme hají? A papat? Jo? Hají! Hají a papat. Slyšíte ten zvuk, co dělá můj kočárek? Teď bych měla došmejdané boty. No? Ty to chceš, je mi to jasné, bo jsi to zaslechla, že? Tak na. Tak jsem zkoumala, co to je, jo? Dívejte se na to moje krásné kolo. Trošku ruplo. Paráda. Dneska bude na oběd toto s těstovinkama. Taková rychlovka. Tak 8 minut a je hotovo. Jdeme na těstovinky. Tak, za 8 minut máte hotovo. A nemusíte mít ani rozmrazovací mikrovlnku. Hotovo, jdeme papat. Dobrou noc. Dobrou noc. Už jsme kávopé. Nějak chrápe. Nějak chrápe. Doufám, že nebude nemocná. No a protože po obědě mě většinou honí sna, tak jsem vám chtěla doporučit tady k tu řadu marmelád, protože jsou tam normálně kusy ovoce, chutná to fakt jak jahody, takže uvidíte. Tak, můžete vidět, na každém chlebu jedna velká jahoda. Tak, člověk chce po roce zatopit a slyšíte to? Normálně máme vypuštěný radiátor, takže budeme muset zavolat opraváře. Ano, kdo se tady stal a chtěl Binga? Bing! Bing? A my z Binga na doružová? Ukaž ty tářičky. No krása. To je mi kašlík. Ty budeš nemocná?
Jo. Dáš mi Dudu? Dej Dudu. Prosím, Dudu. Takže něco kolem třetí jsem již teda vzbudila a teď jdu nabalit zbytek buchtičky, co jsme s Emičkou dělali, Paulu. Byly samozřejmě jenom kraje, samozřejmě, protože prostředek je vždycky nejlepší. Nech to. A co má nech? No jo, no. Takže nabalíme, oblečeme a jdem na kavču. Tak je 6, přišli jsme z návštěvy. Pokec úplně super dneska a hodně mi to pomohlo, prospělo. A jdeme, protože nám zbylo ještě z oběda, tak dodat Míši teplou krásnou večeři a pak do vany a pak spinkat. Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Trill the ancient yuletide carol, fa la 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 la. Co se nám to tu děje? Dvě hasičské auta. Tři. Tři, jedna je ten. Wow. Slečno, vy jste ve vaně? Vy si koupete? A máte pěnu? Míško? Míšo? Kuk? Kde je mami?